Víte, kolik dává YouTube za milion zhlédnutí? Dá se na tom zbohatnout? Tak to jsou jedny z nejčastějších dotazů, které dostávám. Pokud vám to také vrtá hlavou, tak se vám to pokusím v tomto videu osvětlit. Za chvíli vám ukážu, kolik mi YouTube vydělal za první milion zhlédnutí na tomto kanále. Kolik ale obecně dává YouTube za milion zhlédnutí, se nedá obecně říct. Závisí to totiž na mnoha faktorech. Za prvé, například ve kterém měsíci diváci video sledují. Před Vánoci je spousta incidentů, takže výdělky v prosinci můžou být klidně až pětkrát vyšší než výdělky v lednu. Za druhé, odkud vaše video diváci sledují. Například v Norsku jsou samozřejmě reklamy dražší než například v Malajzii. Zhlednutí od jednoho nora tak může mít stejnou hodnotu jako například zhlednutí od 20 malajců či indů. Za třetí, délka vašeho videa. Do videí nad 8 minut si můžete dát více reklam. Do videí pod 8 minut jen jednu reklamu. Za čtvrté, je důležité, jak dlouho vaše video diváci sledují. Můžete mít video klidně dlouhé dvě hodiny a nasázet si tam 20 reklam, ale pokud diváci vypnou vaše video po 20 sekundách, tak moc těch reklam neuvidí. A samozřejmě můžete vydělat méně než někdo, kdo má dvojminutové video a jeho video slednou diváci až do konce. Za páté je důležitý obsah vašeho videa. Je velký rozdíl mezi cenou reklamy za video, ve kterém mluvíte například o financích, než například kde batikujete trička. Každá cílová skupina má pro inzerenty jinou hodnotu. Je jasné, že pokud se například v tomto videu mluví o financích, tak je pro YouTube či pro toho inzerenta daleko zajímavější vám tady před video dát reklamu například na eToro či na, na nějakou jinou investiční platformu. No a tahle kombinace všech těchto faktorů vám vyplivne nějakou výslednou částku. Když jsem nedávno vydal video, jak rozdávám 20 000 korun na Tajvanu, tak mi občas někdo dokumentu napsal, no to není žádná charita, ty tam rozdáváš sice 20 000, ale to video ti vydělá třikrát více. No, tak, tak, tak tak až to tak úplně není. Kolik mi teda vydělalo milion zhlednutí na tomto kanále? Ten náhledový obrázek, ten tabnail, nebyl žádný clickbait, tam fakt jsem měl 16 tisíc korun, něco přes 16 tisíc. Kolik jsem vydělal za srpen, když se podíváte, tak je to něco přes 9 tisíc, a což po zaplacení daní to je tak jako, tak možná na kafe, no. <laughs> Takže dá se na YouTube ještě pořád zbohatnout, no když natáčíte videa v češtině pro české publikum, tak asi moc ne. Na druhou stranu v Česku je určitě pár výjimek, kteří mají miliony views měsíčně plus nějaké spolupráce s firmama a tam už to může hodit docela zajímavou výslednou částku. Pokud ale natáčíte pro světové publikum, no tak tam se pořád dá vydělat dost. Klidně i miliony korun měsíčně a to čistě jen z AdSense, z YouTube, bez toho aniž byste měli další reklamy. A není to až tak složité, jak si spousta lidí myslí. No a teď se nabízí otázka, proč rozjíždím kanál po letech zase v Česku, i když vím, že tady na tom asi jako moc netrhnu. No. Vybral jsem si navíc format, který není zas až tak mainstreamový a vím, že tady na tom nikdy miliony views mít nebudu. Za těch devět let, co působím na YouTube, jsem vytvořil či spolu vytvořil videa, které už měly několik miliard zhlédnutí, tím pádem jsem na tom něco vydělal a teď se můžu věnovat věcem u kterých vím, že třeba za to není tolik peněz, ale budou mě fakt jako bavit. No a teď mě to jako docela baví, no. Když jsem takhle nad tím přemýšlel, tak já už vlastně všechny materiální věci, co k životu potřebuju, tak, tak už jsem si koupil, už, už, jako nic nepotřebuju. Procestoval jsem několikrát jako celou planetu, skoro všude jsem byl, mi připadá, takže já už tady v tomhle v téhle tvorbě už nějakou jako finanční motivaci nehledám. Jo. Já jsem teďka docela rád, jako že mě ty videa pro vás baví natáčet. Vidím, že že to vás baví, aspoň podle komentářů a, a daleko větší radost mi dělá teď, když mi tam napíšete, že vám změnil život to, že, že jste se začali otužovat, že jste začali dělat výmhofové dýchání, že jste začali zdravě jíst a že to má vliv na váš život, že jste díky mně nakoupili prostě nějaké bitcoiny a už vám to vydělalo dvojnásobek a, a Tyhle prostě komenty a tohle, ta komunikace mi prostě teďka dělá daleko větší radost, než kdybych vydělával na tom ramec. No. Jedním z mých cílů tady na tomto kanále je vás i inspirovat k podnikání, proto vám tady i dneska ukazuju trošičku to zákulisí těch financí na YouTube, to je vlastně taky podnikání ten YouTube, Mě je spousta lidí, co by chtělo začít, je spousta dětí, kteří prostě chtějí být YouTubeři dneska. No a já budu v následujících týdnech či měsících budu zakládat či spolu zakládat dvě firmy. O jedné už jsem tady mluvil. Bude to fyzický produkt. Konečně si chci vyzkoušet vytvořit firmu na fyzický produkt. Bude to gastroprodukt. Zatím ještě nemůžu prozradit, co. A druhá firma je docela zajímavá. Je to technologický startup. Lidé. Jedna skupina lidí mě oslovila na základě sledování těchto videí, tak, vidí, tak vidíte, už se mi to trošičku jako tady vrací, že bych mohl být součástí jejich týmu. Přednesli mi nějaký nápad, mě se to docela líbilo, myslím, že je v tom velký potenciál, a takže budu jeden ze spoluzakladatelů startupu. U obou těchto projektů vás chci vzít do zákulisí vzniku těchto firm a vlastně vám dát trošičku nahlédnout a udělat z toho takovou podnikatelskou reality show, takže vy budete jako v přímém přenosem mít možnost sledovat, jestli na tom vyděláme miliony či zbankrotujeme. Jak když jsem nad tím přemýšlel, tak jako tohle je přesně věc, která by mě zajímala prostě sledovat, a pro vás by to mohla být inspirace i v tom, že se, pokud se nám to povede, tak se můžete něco naučit, co funguje. Pokud se nám to nepovede, tak se naopak můžete přiučit, co nemáte dělat, když byste chtěli zakládat, zakládat nějakou firmu. Já už se na to fakt jako hrozně moc těším a už se nemůžu dočkat, a že vám to budu moc ukázat. A doufám, že vás to bude bavit, aspoň tak, jak mě jo. Pokud vás teda napadají nějaké dotazy ohledně startu podnikání, tak se vůbec nebojte mě napsat do komentářů a aspoň budu vědět, co vás zajímá a kterým směrem vlastně bych tu reality show měl směřovat, co, co jsou přesně ty otázky, které se lidi ptají, když by chtěli vůbec začít podnikat. Pokud nechcete, aby vám nějaký díl do budoucna utekl, tak dejte odběr, dejte zvoneček a já vám každopádně moc děkuji za přízeň. Bitcoin je mír.